má a hrušky. Čeká, ty jsi ho krásný, to uděláme nějaký dětský sušení, než budeš moc jíst. Ale to, jako to se dá asi dát do všech. Hm. Ale tohle to je co? To je vůbec nějaké. No podívej. Teníčko taky slepuju a to ty pokvětníky taky slepuju. Dobré ráno, světe. Dobré ráno, světe, řekni. No. Řekni, mamka byla teda trošku taková na váškách, že to zabalí a že nepojedem, protože prostě si říkala, že už není takový teplo ráno a tak. No moc se jí nechtělo. Ale jsme dobrý, jsme tady. Milovny jde za dětičkama a jdeme na naší pravidelnou pondělní jógu. Jsme v Poděbradech, takže za pár dní třeba na to ještě budeme vzpomínat, na takovýhle chladnější počasí. Tak jsme tady, jdeme do studia, víš, do Aquabelly. A Milovny se těší, těší se, tak super. Jedu teď už od stojanu s ekovodou, protože my jsme vyjeli teda z Penny z parkoviště a ještě než jsme dojeli na Rígrák, tak Milounek usnul a spinká krásně celou cestu, což mám nejradši, když řídím. A tak jsem toho teda využila, až půjdeme s pejskama, abych se ještě netáhla s ekovodou, tak jsem se stavila teď pro ekovodu. No a teď už teda budem doma, nechám jí dospat, udělám si konečně ranní kávu. Ještě jsme se teda v Poděbradech stavili v Penny pro pečivo rychle. A udělám si ranní kávu a Milounek se mezi tím probere. A půjdeme teda pak ještě na dopolední vycházku. Jinak máme žehlení, ukážu vám. Zase jsem ulovila v Pepku pár věcí pro Milounka. Už jsem je právě o víkendu i vyprala, tak je dneska budu žehlit. A tak no, leze nám sluníčko, tak využijeme hezký den asi. Kdy jsi to probrala? Kdy ty jsi to probrala? Mamka ti nechtěla zbudit, tak těch pár minut tady takhle nechala. Byla jsi na Jose, jaký to bylo? Jaký to bylo? Super. Dneska jsi tam pobrukovala, vy? Zpívala? Vořívám, rozmražuju tady Milounkovi příkrm, batátu z dýní. Já jsem zapomněla vyndat z mrazáku, než jsme odjeli, tak to takhle vařím jakoby ve vodě, aby to bylo rychlejší. A mám to takhle vlastně jakoby nadělaný jako kostičky mrazáku, tohle to je vlastně ledovač. A většinou stačí ta jedna kostička, jo, takže on toho moc nesní. Tak to je takový tip, kdo nevíte, kam to dávat, tak tady do toho, to je, jsou docela dobrý porce. Miminka stejně ze začátku snědí 2-3 žice, že jo, ani to ne, tak... Nebo mě teda zatím jako třeba celou skleničku absolutně jako nemá šanci sníst, takže... Už tam vrní! Už tam vrní! Dostane! A půjde se dospínkat. Pak půjdem na vycházku. Je tam nádherný sluníčko dneska, tak toho využijeme ještě. Paráda, uspáno, všichni v domě spí.
A já vám tady chci, než se dám do žehlení, ukázat, co jsem v tom Pepku ulovila. Potřeba jsem na teď dvě bodíčka, protože máme asi čtyři, tak ještě prostě všude neustále příkrmy, tak ať máme. Takže takhle mám jedno se slunětem. A tady to se mi líbí hodně. Takhle jakoby fialovoučký s kytkama. Potom jsem ji koupila, ono to má být rok a rok a půl, jo, ale já si myslím, že to bude nosit za chvíli. Takovýhle krajkový bílý kraťásky. To může mít jak na pláž, tak prostě, jak jsou takový krajkový, klidně do kostela s nějakou blůzičkou, protože včera jsme volali s tatínkem a ten teda měl starosti, kdy už budeme křtít. Tak říkám, hele, dej tý Meloni chvíli klimatizaci na Anquile, jako ona prostě, pro ní to bude všecko nový. Tak prej měsíc, tak v prosinci. No, nevím, jestli to bude stačit, uvidíme. A pak jsem ji koupila ještě s papagájema takovýhle šatičky. Zase to má být rok a půl, ale jako v pohodě to může mít ještě teď, že jo? Protože to bude mít jakoby teď delší a pak na roce a půl normálně na stehínka. Takže to byly takové rychlé úlovky v Pepku. To je všecko. Jo. To byly rychlé úlovky v Pepku, oni tam mají hodně už jakoby na podzim, zimu, ale to já už prostě nechci kupovat, protože to nemá cenu na ten měsíc. Každopádně byli jsme se podívat v tom Actionu, co je teď jakoby v Ovčárech. Ještě to nemají úplně všechno naskladněné, nebo všechny regály nebyly ještě plný, ale určitě se tam dá sehnat spousta dekorací a já jsem tam sehnala hlavně, co jsem chtěla, že jsem nemusela objednávat z internetu, protože mi ty diáře prostě na internetu přijdou jako celkem drahý, já ne? Já vím, že 300 není velká částka, ale prostě za diář mi to přijde dost, jo, nevím. Takže tam jsem sehnala za 79 korun, úplně krásný, kožený, já vám ho pak ukážu, až se přesunu nahoru. A fakt je hezky udělaný. A potom jsem tam konečně coušci léta, ale taky prostě si vždycky říkám, že to někam přehodím, až budu něco objednávat z internetu, ale nikdy to tam nepřidám, protože na to zapomenu, nebo to zrovna v tom obchodě nemají takovou tu ruční váhu na kufry. A ještě něco jsem tam kupovala, no propisku, takový jakoby blbůstky. Vykrajovátka tam měli, ale nakonec jsem si je koupila tady u nás, protože jsem chtěla, samozřejmě to chci na Vánoce, ale chci prostě, že třeba s Meloni budeme používat celý rok, že třeba až bude větší, tak budeme pít spolu i sušenky. Takže jsem hledala takový trošku jakoby neutrální, takže mám kytičky, srdíčka a tak. Ty rámečky tady na tu stěnu jsme kupovali našim, tu stěnu, co jste viděli v předešlých záběrech. No každopádně, až se pak přesuneme nahoru, tak já vám to ukážu. Já to, co jsem tady zmínila, tak třeba tam narazím ještě na něco, co jsem koupila úplně, teď mi to vypadlo z hlavy. Poté Joze jenom vyspáváte? Kdo to zase zalomil na 2 hodiny? Podívej ten rozvrkoť. No prosím tě, pojď se trochu dát dohromady a ven, je tam sluníčko. Melonko, ty furt vyspáváš po ty Joze? Ahoj. Jdeme se převlíknout a ven, jo? No jo, to je tvoje oblíbený. To je tvoje oblíbený, veď. Čau, nemáš. Máš ořecha. Máš ořecha. Máš ořecha. Jak se do toho dostat? To je tak napevno. To ty jo. Aby jsme to nezlomili. No. Mafi baby.
Mačkáme to tady jako blázen a nejde nám to z toho vyndat. Hm? To máš do letadla. Většinou den předem takhle večer si připravím už ranní snídani. Mám tady teda kukuřičné lupinky, vanilkový protein, mandle, tohle jsou konopné semínka, mám tam kolagen a ráno to zaleju jenom kefírem, mandlovým mlíkem nebo třeba aktivní jogurt do toho dám, zamíchám. Takhle to tady mám nachystaný, abych prostě ráno měla snídani. Meloni tady přišly do letadla chrániče sluchu, co jsem objednala pro miminka, tyhle ty, co by neměly škrtit. Ale nevím, no. Jestli to není taková zbytečnost. Já bych chtěla, aby to měla aspoň při tom startu, protože to je hodně hlučný. Nejradši bych, aby to měla i mistra, kdyby to šlo pro psy. Ale bohužel se mi nepodařilo žádný špunty do uší nebo sluchadla pro takhle malý psy najít, jenom prostě pro velký na střelnici. Každopádně, kdybyste někdo měl tip, jo, pro šicu, pejska, tak mi klidně napište. Upršenou středu taky můžu říct něco jiného než krásné ráno nebo krásný den. Dneska teda to vypadá na den úplně upršený. Ale je fakt, že včera bylo nádherně. Doufám teda, že to nebylo úplně poslední sluníčko, ale bylo fakt pěkně. Takže dneska se to prostě vykompenzovalo. Melonkovi ale prší štěstí a zdraví, že jo? Protože Melony dneska slaví kolik? Kolik, Meloni? No už sedm. Už sedm. Ano. Už sedm měsíců. Klasicky půjdeme teď ráno pro rohlíky. Učešu se trošku se jako tak nějak jako, aby se mi v krámu úplně paní nelekla. A když bude teda dneska pršet a nepůjdeme na žádný větší procházky, tak mám v plánu určitě uklidit zase nějaký šuplíček. A možná bych mohla natočit video, co si balím pro Meloni do příručního zavazadla. Ono se to třeba v průběhu ještě změní, ale teď, co už to mám připraveného a co mám v plánu balit. A pak bych třeba mohla, nebudu si teda zase plánovat velký nějaký cíle, ale potom zpětně na ostrově, až se nějak jako zabydlíme a bude čas, tak bych mohla natočit třeba na to reakční video, co jsme opravdu potřebovali a co ve finále jsme tam teda sebou měli v tom příručáku a co jsme vůbec třeba nepotřebovali. Viď? Hele, pojď na tu podložku. No máme 7 měsíců, necelých 8 kilo, 7,89. Lezeme teda takhle jenom dozadu. Rádi hopsáme v hopsadle, máme jeden zub. Jak to říkám v množném čísle, jako správná matka, že jo? A co ještě, Melonku? Mlaskáme, prskáme, houkáme. Co ještě všecko děláš? No? Otáčíme se takhle o 360 stupňů. No. Převracíme se, to je jasněčka. Takže taková klasická vývojová křivka sedmiměsíčního miminka. Tak jsme rádi, že je holka zdravá. Doufejme, že s námi i šťastná. A přijede jí. Kdo ti přijede? Tatínek jí přijede za 18 dní. Dada, dada, jak to říká, dada vy, a co bude chtít vidět, push-ups, tady přišla ještě Mistinka se ukázat do videa, Mistinka se přišla ukázat do videa a Mistinka přišla říct, že taky slavila, viď, ona by na tom zapomněla, ta Monika, Mistinka slavila v pondělí. A Mistinka už měla 21 měsíců. 21 měsíců, tuším. Mistinka bude mi brzo 2 roky. No a tamhle ta teda už na mě tady křičí, nebo se rozčiluje. Tak já jdu se věnovat. Mamka zjistí, jestli tam prší. A je teda 7:45, něco málo po. A když tak půjdeme do toho krámu, no prší tam, hele, Melonko, na těch kalužích.
No, prší, prší. Tak ještě chvíli počkám a jestli přestane, uvidím. Tak jsme se vydali. Byla jsem jí na nárusky do Hlubokýho. Je tam teda sice už ze zhora dolů úplně napnutá. Už je to na ní jen tak tak. Ale já si myslím, že se i za tu chviličku tak jako unaví. Že to ráno má trošku spojený s tím kočárkem, že mi usne. No a zase to není tak hrozný ten dešť, jako kape. Ale není to žádný liavec, aby jsme tady těch 5 nebo 10 minut nemohli dojít do krámu pro pečivo. Takže mažem. Pejsky jsme teda sebou ani nevzali, protože by byly jako čuňata a zrovna se mi teda koupat hned od rána nechce. Budu bude stačit odpoledne. Myslím, až mi ale připomněla fakt jako... No prostě měla typickou karibskou reakci. Takže ležela. Začala strojit nebo si brát ten prší plášť a ona se tak na mě jako podívala, jakože jako v dešti. Kam nejít. Protože v Karibiku, když prostě prší, tak je úplně normální, že lidi jako nikam nejdou. Jakože přijdou klidně po hodinu, o dvě, díl do práce, protože prostě prší. Prostě se zastaví doma a prostě nic nedělají, když prší. Takže tak. No a Molinka ta se teda štrcovala, jakože jo, ale to si myslím, že ta by to spíš přetrpěla jenom proto, protože to má spojený, že vždycky, když přijdem, tak dostane něco dobrýho. No, takže jsme bez nic, tak to bude fakt rychlovka, že tu budem doma. Stalo se, jak jsem předpokládala, že malá za těch pár minut vytuhla. Ještě jak je zamračí, no takže teď je čas na kávičku. Dala jsem se do uklízení cestovních tady dokladů a ještě co tady mám z porodnice, papíry a tak, že to všechno srovnám si do Shannonu. A Melounek tamhle mi ukradl peníženku. Já jsem ji teda otřela dezinfekčníma obrouskama a teď ji tamhle žvatla. To je moje peníženka, kterou jsem právě nosívala na ankvile a už se trhá, tak už ji asi vyhodím, ale tak Melounek si ji teď objevil a tady si s ní hraje. Tak uvidím, co s ní stihnu uklidit. Jako každý týden mi tady přišla pilulka. Určitě jeden z balíčků bude melonkové jídlo. Pěkneme se. Jo, tady to objednávám pro velký úspěch na Skvrny. Máme asi třetí balení. A na Skvrny je hlavně po příkrmech. A prostě na melonkovou prádlo šetrnější takový odstraňovač Skvrny je za nás dobrý, opravdu odzkoušený. Tady ten, já tomu říkám tučňák. Je to tady to na Skvrny. Objednávám to na pilulce. A tady v tom bude asi pro melony jídlo, ano. To objednávám každý týden vždycky, aby jsme prostě se nestalo. Teď tady žádný není. Jsou dvojka, dvě pixličky. Raz! Dva! A tři! A čtyři! Zamračený čtvrtek. Já vás zdravím. Je poledne. My jsme dopoledne měli doma babičku. Teď už malá spinka po obědě a já jsem tady od Pepelka právě převzala balíček od Swiss Shapeu. Tak bychom mohli udělat takový můj první dojem věciček, co jsem si
Ne, naobjednala, protože s Twist Shakem teda už skoro rok spolupracuju na základě párkový spolupráce. Je to jediná spolupráce, kterou mám, protože mi nějak tak dávala smysl kvůli Melonii. A tohle to jsem víceméně vybírala teď kvůli tomu, že jedeme teda na Anquilu do Karibiku a že by se nám to mohlo hodit. Tak to chci tady vybalit s váma a ukázat nějaký první dojmy. Ukázat vám třeba ten materiál a tak. Potom vám řeknu, jak to využíváme nebo nevyužíváme. Každopádně, jestli někdo Twist Shake kupujete nebo chcete zkusit, tak můžete využít můj kód, který vám dám sem. A budete mít slevičku. Jinak jsme ráno byli na poště, ještě než začnu vybalovat, kvůli VZP, protože Melonie je teda ještě pod VZP, já ne. A momentálně, když chcete na něco příspěvek, jako já jsem třeba teď žádala o příspěvek na vaničkování, tak už to není tak, jako že tam můžete poslat jenom mail, ale už musíte doporučeně dopis do Prahy se všema naskeny, nebo okopírovanýma dokumentama, vytištěnýma. Takže o dost složitější, nehledě na to, že teda vás to stojí trošku energie i trochu peněz, dá je vám v uvozovkách 500, ale vlastně to není čistá 500, když si podčtete tady ten doporučený dopis, který je skoro, myslím, 60 korun, že jsem platila. Takže ve finále, jako kdybych byla taková laxní, tak se na to vyprdnu, ale už jenom z toho principu, prostě si říkám, že to je jediný, co ta pojišťovna jako mi za celou dobu asi dá. A prostě ještě mi to stojí takovýhle jako, no. Nevím, jak máte vy, ale ono se dá teda využívat u VZP, aplikace mají VZP, ale musí tam být pojištěná i maminka, já už tam nejsem pojištěna. Takže, a když mám nezletilý dítě, tak prostě to jinak, než ty příspěvky potom na pobočce nevyřešíte a kvůli tomu se dokolí natáhat se Melonii, mě, nechtělo se mi prostě, no. Takže jsme to zvolili formou tohohle doporučeního dopisu. Tak jo, už přestávám mluvit. Tak a jako první jsem objednala tady ty antikolikové savičky, které mám odzkoušený, ty používáme od 2. měsíce. Tohle to jsem objednávala u 6+, protože Melonii už teď bylo 7 měsíců, takže už používáme tyhle ty na půlroční a starší dítě. Tady to mám taky odzkoušený a strašně to využívám a koukám, teď to mě ani nenapadlo, že se to dá dělat, nebo že se to dá používat a i na jiný snacky, jako na sušenky a tak. To jsou tady ty dávkovače, hlejte, že vám nekecám. Tady ty dávkovače, já ho používám dnes a denně, celý dny prostě, protože v noci, já tam mám v tom takhle odměřeno 6 odměrek suchýho mlíčka, takže v noci, když se malá probudí, jo, mám prostě ve ohřívači vodu, která mi tam udržuje se teplota, popadnu, dám tam už odměřenou dávku za šejku a prostě vypiju to během minuty dvou a spíme dál, jo. Takže úplně paráda, když takhle někam jezdíme, mám to tam nadávkovaný. Prostě jsem si přivobjednala další 2 a to z toho důvodu, teď do letadla, abych prostě měla připravený 3 dávky. 3 dávky a budu to průběžně doplňovat. Koukám, ale že ono to je i takhle spojený teda. No, tak na jednu stranu je to dobrý, na jednu stranu je to dobrý, že to máte teda takhle 2 v jednom. Na druhou stranu já bych to asi teda uvítala taky s tím víčkem, že bych to mohla mít i v jiný tašce a odděleně, no. Nevadí, každopádně to jsem objednávala kvůli letadlu teda. Takže to jsou tady ty dávkovače. Oni to mají takhle 2 v jednom v sobě, protože vidíte, oni mají takhle v jednom jako třeba to mlíko umělý a v druhém sušenky nebo keksíky. Pravda. No, pak jelikož teda už jsme velký, tak tady máme... No, objednala jsem už kelímek s brčkem. S pítkem. To brčko je takhle prostě, není jakoby tvrdý, je formovací, takže se miminko nebouchne do zubů nic a takhle teda se to jenom povytahuje. Dobrý. My máme taky těch kelímků několik. Tady v ruce mám třeba zrovna tady ten. A ten je takhle s klasickým pítkem. A ještě... A to mám nahoře, mám jiný, takže taky používáme.
Pak jsem objednala ještě jednu termosku. Oni mají ve všech barvách, myslím, bílou, černou, šedivou. A je to teda jo, na 420 ml. Takže to máte jakoby na dvě jídla. A mělo by teda to udržovat studenou nebo teplou vodu 10 až 10 hodin. Já mám teda ještě tady tu. Teď netuším, od jaký značky. To mi úplně vypadlo, od jaký značky teď. Ale ta má teda i elektronický displej a ta je taky na dvě jídla. Takže jsem se zase přivypědnala ještě do letadla, jakože budu mít horkou vodu připravenou, dá se říct, na převařenou, na vymytí, buď to, nebo na ředění, že jo, k jídlu. Já jsem si objednala tady tu déku a ta se mi hrozně líbila, že je s tropickým vzorem na ten ostrov. Je teda i příjemná. Ježíš, to je hrozně příjemný, co to je. On je to teda polyester, ale ono to je fakt příjemný. Já nevím, koukněte na ten materiál. Ono to je takový jako jak plišáček. Vidíte ty chloupky malinký. A tu deku jsem teda si říkala takhle přehodit buď to na letišti, že je docela taková skladná, nebo není moc huňatá. A nebo jsem si říkala, že může být i tam. Docela dlouhá, čověče, 75 na 100 cm, ale krásný vzor. Krásný vzor, jakože třeba když tam budeme někde venku, takže ji můžu hodit i na zem a že po ní může třeba líst, sedět, takovou jako piknikovou. Tady to má takhle ještě teda napsáno twist shake, ale je fakt příjemná teda. No a v té desce stejný vzor a tohle si myslím, že fakt užím. Na to jako se těším každý den, když jí dávám příkrm, protože Meloni teda chvíli neposedí, takže příkrm máme neustále všude. Brindáky, takový ty jako omyvatelný, jsou úplně na prd, protože to na ní spadne a jak se to jako ani nevpije do té látky, tak ona to prostě různě rozmaže nebo no, otře si do toho rukávy a tak. Látkový brindáky je stejně, tak jako neustále se perou, dobrý, ale ještě musím kupovat na skvrny a stejně jako ty příkrmy jsou podle mě tak jako, nevím, nechci říct jako agresivní, to slovo se k tomu nehodí, ale že kolikrát jako ta skvrna tam stejně zůstane. No ale tohleto je úplně jako super, to je takováhle jako bluzička, kterou takhle na suchej zip jí dáte. Rukávy to má. Tady to má takhle kapsu, že tam může dát třeba ještě zbytečky jídla. A to jí dám a bude mi úplně jedno, že se v tom jídle patla. Za prvý to docela dobře i vypadá. A za druhý, říkám, potom prostě se to jako ne po jednom jídle, ale až je z toho vyroste, tak jako vyhodí. A tohle svému taky sebou, a to jsem měla mít už teda dávno, já nevím, já jsem si toho tam předtím asi nevšimla. Ale to je na odkápování lahviček, že? Když umejte, stojan. Taky to docela dobře vypadá, černobílý, tady ty se tam takhle zabodaj. A dávají se na to vlastně odkápat lahvičky. Já to ještě dodali. Takhle dávám odkapávat na útěrky a prostě furt tady na kuchyni mám takovouhle jako útěrku a takhle poházený nebo poválující se lahvičky. Tak tady v tom budou takový jakoby uspořádanější a bude to tak jako trošku vypadat. Takže mé první dojmy jsou I like it a dám vám pak prostě zpětný info, jak co využíváme a jestli opravdu v té termosce to vydrží tak dlouho a tak, protože náš let bude hodně dlouhej. Takže to odzkouším. A připomínám, kdybyste chtěli využít můj kód, tak můžete, dávám ho tady ještě jednou a určitě ho nechám dole i v popisku videa. Dost o twist shakeu, jdu teď nahoru a jdu stříhat pro vás videa, když Melonek ještě spinká. Tak už to tady takhle pěkně vyvářím.
Mezi tím mi přišel ještě jeden balíček, ale ten si normálně platím sama, není to žádná spolupráce, je to prostě balíček, který taky objednávám tak jednou za měsíc, taky nějaký protein do kaší a vitamíny, tak tentokrát jsem si tam hodila vitamíny, magnézium, kalcium, zina, tady C-čko taky. Potom tady ty amino, to je prostě, když už jsem unavená pít jenom vodu, tak to jsou aminokyseliny neboli stavební kameny ke svalům, nebo jak bych to řekla úplným lajkům, takže si tím ochucuju pití, tohleto jsem si objednala příchuť zelení jabko. Protein, klasika, nejradši mám čokoládový, takže jsem si objednala chocolate brownie do kašiček a taky mám ráda ty od Actinu anebo proteiny veganský, protože udělá je tu kaši hustou, jakoby ji zahustí. Klasický protein to neudělá, je to furt takový jakoby vodový, takže piju tadyhlecty, nebo se dávám do jídel. No a abych doplnila nějak ten budget a měla poštovní terma, tak jsem si tam dala tady ten medovou tyčinku na cesty, tady tu paštiku, ty taky občas si objednávám a na vlasy od nich chci zkusit kosmetiku, protože jak víte z mých předešlých videí nebo videa, kdo koukáte pravidelně, tak prostě jsem měla takovou podzimní asi depku, že to schodím a furt jsem taková ještě na vážkách, i když jste mi docela psali, že to Mikado zase tak nepracný, jak si myslím, není a že prostě některý z vás toho litujete. Takže se mi dali tak jako brouka do hlavy, že furt ještě, že jsem si teda zkrátila ty konečky o těch 11 cm a furt teda ještě vyčkávám. No a hledám jako změnu teda v kosmetice. Jestli třeba si říkám jiný vůně, jiná kosmetika, prostě takový jako jiný trošku vzduch do těch vlasů a třeba prostě mi to pomůže jako psychicky zase jako se na ně naladit, na ty dlouhé vlasy. Takže jsem si objednala tady šampon ke každodennímu použití, který má sklidňující účinky a měl by být proti tvorbě lupů, protože já prostě jsem v životě za x let, kdy prostě nějak jako svoje vlasy od puberty sleduju, jsem neměla lupy. A teď si občas prostě vidím tady na pišince, že mám jako lupy. A já jsem z toho úplně vyřízená. Já nevím, jestli se to mohlo stát taky jako, že po porodu, že prostě ty hormonální změny a tak. Ale opravdu já jsem nikdy neměla lupy. Takže jsem, pro mě to byl jako šok. A musím říct, že v tu chvíli jsem si připadala, jak když mám v těch vlasech vši, jakože prostě si přišla úplně, ježišmarja, fuj, co to je, nechci to tam. Takže, ale dám vám to za příčinu prostě tady té vodě a vůbec, protože já věřím tomu, že přijdu na ostrov a že to bude zase v pohodě. Jako. Proti lupům a tady to je nějaký kondicionér ve spreji a už se nalazuju na ty ostrovní vůně, takže kokos. A je to teda nějaký organický, certifikovaný kokosový k hydrataci, který zabraňuje vysoušení vlasů a pokožky. No. Protože já jsem si četla, že lupy, já jsem si o tom četla, protože já jsem to teďka lupy neřešila, že jsou dva druhy lupů, jako jedny tyhle ty suchý a pak jsou ještě mastný. A já si myslím, že mám teda ty suchý, takže mám jakoby vysušenou podle mě tu pokožku. Tak jsem si k tomu objednala ještě tady tu help, tak snad to pomůže. Každopádně děkuju těm, co mi napsali a chválili mi ty vlasy, protože samozřejmě mi to tak jako udělalo radost a člověk, když občas o něčem pochybuje, tak prostě potřebuje asi slyšet, jako že ne, je to OK, jako všichni máme občas problémy s vlasama a nedělej kraviminy, budeš toho litovat. Takže děkuju a já jdu teď už konečně stříhat ty videa. Slunečnej pátek. Jo. Jo. A
přišlo nám tady About You. Takže se jdem na to podívat. Má tam věci převážně babičkám, tak to vám ukazovat nebudu, to je její. Ale já jsem tam Melonkovi přihodila ještě jeden UV obleček, až bude starší, aby jsme měli do zásoby a že to chceme vyzkoušet a porovnat s těma oblečkama, co máme z Bambína. A myslím, že takový to plážový pončo jsem tam ještě hodila. Tak se jdem na to podívat. Se na to podíváme. Melonko, co to tam máš? No podívej se na to. To máš na pláž. To máš na pláž s mušličkama. Ale je to taky teda jako to Bambino s 50 UV. Má to, tohle to je super, to miluju u mikinek. A už jako jiný mikinky nekupuju, když ten zip je takhle zabalený, protože ona pak má tu bradičku odřenou, tak to je bomba. A vypadá to i materiálově hezky, co to je za značku? Je to dělaný v Německu. Hlejte, Němci mají vždycky všechno propracovaný, takže si myslím, že to bude dobrý. Tak Melonku, tak tady máš vršek. A mám tak tomu objednala spodek. A spodek schválně takhle obrácený barvy. Tyrkysovou s růžovým. Abys nebyla celá úplně jako slitá. Oni tam měli i celý růžový overalek. Ale to taky, tyjo, 1 až 2 roky, ale prostě Melonku, to můžeš nosit úplně v klidu teď. Takhle to má hezky udělaný na zadečku, takhle ten kanýrek. Je to teda na stahování, na šňůrku, ale super, fakt jako i na vomak super, fakt se mi to líbí. Fakt se mi to líbí a docela bych řekla, že takhle, jak na to šahám, že to je o trochu i silnější a lepší matroš, než od toho Bambína. No uvidíme potom v praxi, ale tohle to je teda kompletíček, já vám to pak si ukážu na videu, pořádně. A pak tady to pončo, to teda neměli výběr z žádných barev, to tam měli opravdu daný jenom s těmahle jablíčkama, tak 1 až 2 roky, ale to jsem si říkala, že jich klidně může být velký, že jo? Jo, jenom takhle s jablíčkem, kapuca a vlastně se to takhle to, na to dítě přehodí tady ručičky, že jo, a takhle to má prostě na té pláži na sobě s tou kapuckou. Myslím si, že velikostně úplně jako paráda, to může být i starší, i mladší. A mělo by to být taky s tím UV50 beachwear. Tak líbí, Melonko, líbí se mi to. Líbí se mi to, líbí se ti to. Hele, jaký tady máš jablíčko. Ještě vám to ukážu takhle, tady je ten setík teda, fakt jako hezkej. Fakt hezkej. Možná objednám, ještě tam měli jednu variantu. Tak ji možná taky ještě přiobjednám a opravdu si nebudu bát vzít asi na to 3 až 4 roky, že to bude mi do toho, do foroty, až povyroste. No a tady je teda ten. Já ti ho zkusím dát, jo, to pončo. Ono je teda taky 1 až 2 roky, ale ono to nevadí, že v tom budeš zabalená. Nevadí. A to nemusí být jenom na pláži, jo, to můžete jít takhle po koupání doma, prostě to můžete kamkoliv, do bazénu. Slyšelo ti to? Moje červená karkulka. No. A jelikož já už jsem tohle video včera stříhala a už mělo i tak 30 minut, takže zase bude to nějaký další vlog. Nějak poslední dobou mi to jde nějak takhle jako do těch půl hodin, tak když tak dejte vědět, jestli to je moc dlouhý, já to budu zkracovat, ale nevím, no. Vždycky si říkám, že není co natáčet a pak z toho mám půl hodinu. A budem rádi, když nás podpoříte, když nás budete sdílet, když nám napíšete nějaký komentář, lajknete video, pokud se vám líbí, co tvoříme, když nás budete nadále sledovat. No a mějte se hezky, čau a budeme se těšit.
Thank you.